V tom byl určitě dobrý, takže já to tady vemu, je to tady pěkně napsaný. V8 motor, 6,5 litru, 330 horsepower.
krátkosti svoje krásné auto. Tak přijel jsem do té Králové, to není daleko. To se styk, to jsi mohl přijet z větší dálky. Auto mám 5 let. Já myslím, že 5 litr jako má taky moc pěkný zvuk, přátelé. Ještě jednou potlesk pro tohle Camaro, děkujeme moc. To šlo mi můj rozpočet. Tak jsem našel v jednom bazíku tohleto. Říkal jsem, zkusím to. 4 roky práce a široký kola hlavně, to mě zaujalo od začátku. Tak, krásná práce, takhle si třeba vybíral.